Takže skupina číslo 4. Dobrý večer, vážení kolegové. Nám je ctí, že jsme dostali i my prostor tady sdělit náš příspěvek. A my jsme se rozhodli v našem příspěvku opravdu k hodně takovému radikálnímu tématu, které je ve světě literární vědy velice jako opomíjené, řekli bychom až obávané, ale my jsme se rozhodli konečně čelit jako tomu problému tváří v tvář a opravdu přestat chodit kolem horké kaše a podívat se pravdě do očí, a tedy představujeme vám téma převládající výrazové prostředky v poválečné próze. Může to být trochu šokující, že otvíráme tady toto téma zrovna teď, ale... Jako možno si hovoríte, opravdu... že ste o tom témate nikdy nepočuli. A právě... S ničím podobným ste sa nestretli, ale to je práve kvôli jako celkovej komplexnosti, intelektuálnej náročnosti daného tématu a náročnosti zháňaní dobových informácií. Ale my jsme si říkali, že taková jedinečná jako kompozice mozku se už možná nenaskytne nikdy v historii, proto jsme se rozhodli opravdu ponořit se do tohoto tématu. Jako naznali jsme, že 4 popredné mozky světové kapacity by mohli toto obťažné téma zvládnout, tak jsme se do toho pustili. Rozlousknout. A jsme to aj zvládli. Kdo si nás nevšiml? Tak nejdříve trochu přiblížíme vůbec, co to je poválečná próza, nebo respektive kdy se psala. Zjistili jsme, že se psala hlavně tedy po válce, zatímco mezi válkami se psala takzvaná meziválečná próza. Opravdu, ale co je zarážející, dle našich výzkumů to vypadá tak, že poválečná próza se téměř výhradně nevyskytuje někdy před válkou. Nemůžeme to tvrdit samozřejmě 100%, ještě nám zbývá prozkoumat třeba na spisy Augustína, který možná, že se zmiňoval o poválečné próze, to ještě nevíme, ale zatím to vypadá tak, že opravdu poválečná próza se psala až výhradně v poválečném období. Prečo si myslíme, že tady téma je také dôležité? Jako zistili sme, že výrazové prostriedky používané v poválečnej próze sa významne líšia od prostriedkov používaných v predválečnej próze. Možno si hovoríte, čím to je, čo malo taký zásadný vplyv. Ano. A taky je tam jakože rozdíl mezi tím, jakože kde byly ty výrazové prostředky, že? Jakože jestli byly na té vítězné straně, anebo jestli byly na té poražené straně. Jakože na té vítězné tam byly třeba něco jakože super, jupi, skvěle, výborně, máme to a tak. A na té poražené jakože třeba výrazové prostředky typu jakože a jejda a prostě jakože jsme to prohráli a a něco takového, no. Takže takové výrazové prostředky vlastně jsme zjistili tam. A pri našom teda výskume sme ako v tom pokračovali a dospeli sme ako k dôležitému nálezu. A zistili sme, že vlastne po dobe poválečnej prózy prichádza ako veľmi dôležitá doba prózy poválečné. Že najväčší rozdiel, vnímate ten rozdiel, hej? Najväčší rozdiel je tam proste v tom, že tá próza sa nepísala vo vertikálnej poloze, ale v horizontálnej poloze. Takže vy vnímate to tam, hej? No a Proza povalečů, no, ako budovo nazvané próza povalečů, hej? Povalečná próza. A tady tento přesun nastal tak v období v 60. letech v době hippies, do té povalečné prózy. Oni boli taká ako skupina hnutie, ktorá sa veľmi inšpirovala práve touto prózou povalečnou. A vznikali strašne pekné diela filozofické, hej, proste nuda v Brne. Na samotě u lesa. No, alebo jedna ruka netleská, proste to, ako, normálne ako, takéto tieto veci, takéto témy sa v poválečnej téme vôbec nevyskytovali. To všetko vzniklo až v dobe poválečné. Možná kolega by ještě uzavřel tím vlastně, proč je to ta poválečná próza tak důležitá. Kolegyňa mi skočila do rečí, ale že to je jeden z najdôležitejších záverov celého nášho výskumu.
tak by som chcel vyzdvihnúť, že jako najväčší vplyv na výrazové prostriedky v poválečnej próze, ja viem, že ste to nikto nečakal, ale Malá vojna. Ja si myslím, že akoby tady tento objav za tých 60 miliónov stál, tam nás investovali. Určitě. Já myslím, že ale stále v této ještě máme čo vyskoumat. Jako, takže jako bude nějaký velný sponzor, tak budeme rádi, jak nás ještě. Nějaké další dotace. Má to opravdu význam. Jo, má to význam. Investovat do této oblasti. Dotaz. A pokud jsou ano nějaké dotazy. Mluvili jste o předválečné próze a meziválečné próze a poválečné, ale existuje taky i nějaká válečná próza? Jo, to je dobrý dotaz. No existuje, ale to ještě nemáme tak úplně prozkoumané, ale chystá se nějaký grant, že příštím rokem a možná jakože bychom do toho... Za rok vám možná budeme moci říct víc, ale teď momentálně... Jestli existovala nebo ne. Jakože asi jo, ale nemáme to ještě úplně, ale to- chystá se to. No tam to rozlišení je takové, že tam to nejde úplně přesně rozlišit, jako, co berete vlastně jako válku, že? Právě. A ještě jako ta literatura vždycky jako reflektuje o něco později. A jedna z dalších věcí je, že jako s válečnou prózou je, že počas války sa s knížkami topilo v tanku. Takže to vie, či sa nám podarí vyhrabať nejaké dobové materiály. Čili próza fungovala jako palivo, ano, za války. Jako to pivo. To pivo. Jak výkonný tank to byl, jo? Díky proze. Podle toho, jestli si topil slovníkem tlustým, že? Nebo jenom nějakým románem krátkým. Tak dotaz ještě další? Tak já myslím, že to bylo asi vyčerpávající, tak děkujeme.